Zdá se, že rána budou mrazivá v celém Česku i v nížinách a odpoledne zůstane taky teplota často blízko nuly. Na horách ovšem bude samozřejmě celodenní mráz. Dobrý večer. I na nepříliš vzdálených místech Česka dnes bylo rozmanité počasí. Někde pršelo, na horách sněžilo a jinde srážky vůbec žádné. Teploty ráno od minus 12 až plus 5 stupňů Celsia. Ranní i odpolední teploty ovšem budou teď až do pátku klesat. Následovat potom oteplení. Nejprudší náraz větru zaznamenala už ráno stanice na Sněžce. 133 km za hodinu. A teď aktuálně fouká v Jeseníkách a Beskydech mezi 85 a 120 km za hodinu. Vítr bude v noci a zítra pak černá znamená téměř prakticky celý den mraky. Od středy do soboty nás čekají mrazivá rána. Nejsilnější mráz bude tam, kde se vyjasní a uklidní vítr. A to by mohlo být třeba právě na Šumavě, kde ještě dnes měli hodně mraků. I když velké skoky v teplotách tento týden nečekáme, barevné odstíny v těchto mapách. Blíží se závěr roku 2020 a podle předpovědí už je jasné, že se zařadí mezi nadprůměrně teplý. Po včerejším pustošení britských ostrovů a taky pevninské Francie dnes bouře Bella prošla západním Středomořím. Takhle to vypadalo časně ráno na Korzice. Prudký vítr dosahoval rychlosti až 170 km za hodinu a na pobřežní oblasti se dostala voda. Stejná tlaková níže dnes zasáhla taky italské ostrovy. Podíváme na obrázky, které jste nám poslali ze sociálních sítí. A tady je dobře vidět jedno z nejchladnějších míst Česka dnes ráno. Ve Volarech bylo minus 12. Tady už je dobře vidět, jak se projevoval dnešní vítr na Jesenicku. No a poslední obrázek ukazuje závěr dne v oblasti Krušných hor. Že tam sněží, to už ukazuje i meteorologický radar, který naznačuje pohyb srážek spíš od jihu směrem na sever. Všimněte si, že to pole na západě má stejnou barvu jako na východě a přesto se liší. Zatímco na západě jde výhradně o sněžení, na východě spíš o déšť, případně déšť se sněhem. No a tady už se díváme, jak se celé to pole oblačnosti přesouvá od jihu na sever. Je jasné, že ho ještě dost zbývá, takže i zítra můžeme čekat, že se bude vyskytovat déšť, sněžení nebo sníh s deštěm, to podle nadmořské výšky. Během dne by ale mělo přestávat v Čechách dřív než na Moravě a ve